dnešní Piano Talk Show je tady se mnou Vlaďka Podlézová, majitelka baletní školy Balerin. Ahoj Vlaďko. Ahoj. A mě by teda zajímalo ze začátku, kdy tobě balet učaroval a jak? No a na tuhle otázku já jsem se připravila. Úplně nechtěně a volala jsem mamince, protože já si to nepamatuju. A maminka mi vysvětlila, že šli s tatínkem do divadla, neměli pro mě hlídání a tak mě vzali ve 2 letech sebou. A od té doby doma baletím. Takže omylem. Omylem, nevím prostě, jak se to ve mě vzalo, ale bylo to tak a prý už se mnou nebylo vydržení, takže do gymnastiky mě dali, abych vybila energii, do sportovní, do moderní, do baletu, do všeho možného, do klavíru. A potom v 10 letech jsem dělala přijímačky na konzervatoř. Už v 10 letech? Už v 10 letech, tam se chodí To jde? ze 4. Ano, to jediné vlastně je možné v tomhle věku, potom už ne. Spousta dětí začíná s něčím a teď vlastně buď je rodiče do toho musí nutit, anebo prostě se jim nechce cvičit a to znám z klavíru a tak. Jak jsi to měla ty, jako když jsi byla malá, jestli jako my tě museli jako cepovat? Já jsem měla docela přísnou výchovu, takže já jsem to ani nepocitovala jako cepování, u nás se prostě poslouchalo. A když někdo řekl, budeš chodit tam a tam, tehdy a tehdy, tak jsem prostě šla. Ale bavilo mě to, naši si toho všimli, nebo maminka, tak teda říká, že teda na tu konzervatoř to můžu zkusit, protože mě vybrali ve škole. A tatínek ten nechtěl ani slyšet. Ten říkal, že mi radši ruce nohy spřeláme, než aby ze mě byla baletka, a potom zvolil a nakonec myslím, že dneska už je rád. Zase maminka ho obměkčila, ano, si určitě, představit. určitě. A dneska je rád a myslím, že je pyšný na to, co dělám. Asi málo kdo ví, že, nebo já jsem se dočetl teda, že Zlín měl dlouholetou baletní tradici, že kdysi tady balet fungoval a že se tato tradice nějak vytratila. Je tohle důvod, proč jsi založila baletní školu ve Zlíně? Já jsem se o tom taky jenom dočetla. Já jsem chtěla mít baletní školu už jako malá. Když jsem viděla svoje učitelky baletu už v těch, 3-4 letech, tak jsem si hrála na učitelku a snažila jsem se doma naučit nějaké hračky tancovat a sourozence, protože nás bylo sourozenců 7, tak jsem měla krásnou školu už tehdy v těch 5 letech. A to, že tady byla nějaká tradice dřív, tak jsem myslela, že to nahraje tomu plánu, který jsem měla otevřít tady školu. I když mi od toho všichni zrazovali, že to nepůjde a že tady žádný zájem nebude a že to prostě To nejde. jsem se chtěl právě zeptat, jak moc je klasický balet in? Asi jak pro koho? Kdo uslyší balet, tak většinou ohrnuje nos. Ale ti, co přijdou a přivedou třeba moje studentky, přivedou nějakou kamarádku, tak se chytí. Jo, vždycky to tak je. Pořád tam ten zájem musí být, protože jinak by přece tolik baletů nepouštěli do divadel. Co děti, předpokládám, že to jsou hlavně teda holky. Jsou. Teď momentálně jsou to samé holky. Samé holky. Byl někdy Jedna nějaký vedle kluk druhé, byl. baletu? Ano, byl kluk a skončil velice brzy. Zjistil, že je to velká dřina a já se přiznám, že možná jsem i trošku ráda, protože přece jako ženská toho kluka nenaučím tolik, co by ho naučil nějaký baleťák. Naučila bych ho všechny základy, samozřejmě úplně veškerou průpravu baletní a měl by všechno, co ty holky, ale já mu nedám do těch jeho kroků, nedokážu dát tu chlapskost, tu mužnost. Jo, on by se to možná naučil podle mě všechno a potom by vypadal jak holka. Dobře, tak co ty holky vlastně na tom přitahuje a fascinuje na tom baletu? Jsou tam kostýmy, to je fascinuje. Je tam nádherná hudba, která něco vystihuje a ten balet má děj. Takže oni hrajou takovou malou pohádku ve svém krátkém tanci, který třeba trvá i minutku, který je vytržený z nějakého kontextu. A stejně by všichni diváci měli podle toho poznat, o který balet se jedná, nebo balet ani ne, ale o který příběh se jedná, co tím chce říct. A to, že se to tyhle holky naučí, tak to jim dává asi i větší sebevědomí a pocit, že něco dokázali, že dokázali někomu vnuknout to, co cítí v tu chvíli. Jsou nějaké fyzické předpoklady pro balet? Nebo každý může dělat balet? Každý balet dělat nemůže, ale každý může tancovat. To je podle mého... U mě můžou tancovat prostě všechny děti. I když mi přijdou a budou jak buřtíčci, nebo přijdou a nebudou slyšet hudbu, ale budou to chtít dělat. Jenom o tom chtění. Jo, když mi přijde holčička, která bude sebetalentovanější a nebude se jí do toho chtít, tak z ní nic neudělám. Prostě mi neudělá tu atmosféru a nebude to těšit ani mě.
Objevila jsi už nějaký talent? Je. Talentu jsem objevila tak teď za ty 2-3 roky asi 4 talentované holčičky. Jedna už mi odešla na taneční konzervatoř, ta minulý rok udělala zkoušky. 2, 3 se chystají na taneční konzervatoř. O těch 2 bych řekla, že budou fakt dobré. A jedna je talent od přírody. Ta má dar. Ty ve své baletní škole děláš i kurzy pro dospělé. Jmenuje se to Fit Ballet, ta aktivita. Co to je a ty jsi to vynalezla vyloženě? Já jsem to nevynalezla, ten název, ale asi ty lekce v podobě, v které je dělám, ty jsem nejspíš vynalezla. To začalo tak, že maminky holčiček, které jsem učila, s kterými jsem se zkamarádila, tak si doslova vydupali, abych jim udělala taky lekce, aby věděli, co ty holčičky jejich se učí a tak. No tak jsem souhlasila, tak jsme svolali pár ženských, zacvičili jsme si v sobotu a já jsem vymyslela hodinu, aby je bavila, takže jsem je prvně zadřela z kůže, vydýchala jsem je, potom jsem s nimi udělala nějaké baletní základy, pozice, prvky, všechny možné i nemožné možná. A potom posilování a nakonec jsme dělávali vždycky variaci z nějakého baletu slavného. A pak mi psala jedna paní, jestli ve své baletní škole dělám něco jako fit balet. Když jsem se podívala na YouTube, co to vlastně ten fit balet přesně je, a odepsala se mi, ano, něco jako fit balet děláme. A od té chvíle už jsem přišla s tím, teda, že je to fit balet a otevřeli jsme dveře i veřejnosti. Mají někdy rodiče nějaké ambice? Musíš někdy krotit jejich ambice, že třeba si představují, že jejich dceruška bude jednou v Národním divadle prima ballerina? Až takhle to nevidí. Oni by spíš chtěli nějaké výsledky, co se týče vyhraných soutěží baletních, kterých moc není, ale musím je krotit. Někdy vím, že ta holčička na to nemá a že se trápí a že pojede a neumístí se a bude fakt jako trpět, protože ti rodiče jsou ambiciozní. Ale potom jsou tam rodiče, kteří netrvají na tom, aby holčička byla slavná, byla někým a měla medaile a poháry. A to naopak zase udělám, takže když je šikovná, tak ji na tu soutěž vezmu a trošičku té ambicioznosti, trošičku těch ambicí přenesu na ty rodiče. Takže musím to korigovat, aby ti, co jich mají moc, jich měli míň a ty, co žádné, aby jich zase měli o trošičku víc. A tak určitě věřím tomu, že pro ty holčičky to může být určitá taky odměna za tu dřinu. Oni potřebují odměny, protože nemůžou jenom dřít a nic z toho nemít. Takže buď jsou to soutěže, anebo hlavně vystoupení. A na to se těší, protože to uděláme ve velkém stylu. Máme kadeřnice, kosmetičky a pomalu i kostýmérky a všechno to kmitá a poznají tu atmosféru toho divadla, takovou, jako my jim vytvoříme. Tak, jak si ji pamatuju já z divadla, tak takovou se snažím jim vytvořit na jejich vystoupení, aby to bylo hektické a přitom nádherné a jim se to líbí. Jak bude fungovat tvoje škola do budoucna? Jaké máš plány? Moje plány se mění pořád, ale ten základ zůstává stejný. V té škole chci učit já, plus bych chtěla mít k sobě někoho spolehlivého, kdo by mi pomohl. A šťastné děti. Já bych chtěla, aby ty děti tancovaly pro radost, hlavně pro radost, ne pro úspěch, ale ty, které už se nedostanou na tu konzervatoř, nebo prostě nepřeji jim osud, aby byli tak talentovaní, anebo rodiče nechtějí, tak chci, aby měli radost z toho, co dělají. Aby to nedělali pro ty medaile. Ale pro to hezké. Jo, moc děkuji za rozhovor. Já taky.